Město Teplice se stále nemá k tomu, aby vytvořilo vizi svého dalšího rozvoje. Proto jsme se rozhodli sami sestavit nějaké body pro další rozvoj města a požádat vás, občany, abyste se k ním vyjádřili. Předkládáme vám 8 nápadů, z nichž pouze městské koupaliště je nápadem současné radnice. Zbylé jsme vzali z volebního programu Volby pro Teplice. Prosím, pomozte nám vybrat ty nejlepší.